dnes tak strašně rychle utíká. Hned mám naši poslední písničku. Její video by bohužel na Indexu, protože jsem tam chtěla ukázat, co dělat s partnerem, když vás opustí. Víte, jak to je sladký, když se člověk může pomstit? Pomsta je sladká. A jelikož ten video se nesmí hrát, tak ho hrajeme aspoň my. Písničku teda? Se může i krásně ladně hýbat k tomu.